Přeji krásné dobré ráno. Dneska bude special den, máme ho v plánu výletovat vlastně celý. Viděli jste, že jsme si půjčili auto, takže dneska se pojedeme podívat do Národního parku Krka a odpoledne potom do Šibeníku. Tak to je plán, uvidíme, jak to dopadne v realitě. A teď ještě samozřejmě, protože je ráno, tak je potřeba udělat snídani a pokračuje oblíbený seriál Táta vaří. A táta vaří tentokrát míchaný vajíčka. Asi jedna z nejoblíbenějších snídaní naší rodiny. Takže jsme vyrazili v našem novém obrovském autě. Jedeme do Národního parku Krka. A zjistili jsme, když jsme si kupovali lístky online dopředu, že nějak nejezdí loď, kterou jsme měli v plánu jet, protože tam asi byly nějaké velké vody a je ten provoz lodní dočasně pozastaven. Tak, to je škoda, no. Je to škoda, těšili jsme se na to, ale vzali jsme místo toho nějaký lístek autobusem, tak uvidíme, jak to půjde, protože se Simonkou tam někde zdolávat kilometry a kilometry pěšky se nám nechce. Respektive to by ani neklaplo. Pro informaci, kdo by nechtěl jet tým autobusem, tak cesta tam trvala pěšky hodinu niečo. Jako nám by to nevadilo, ale bez Simonky a určitě nie v takovém počasí, jakože je strašně horko, protože máme hodinu tam, hodinu naspäť a ona není úplně v situaci, že vydrží hodinu v počáru. Tak nám tady zadar připravili jízdu zručnosti. No ale tak to je masakr. Ty kanály normálně trčí tak 10 cm nad zemi. Tak řekni nám, kolik jsme platili. Takže cesta Zadar Šibeník 3,50 eur. Asi v pohodě, ne? Jo. V rámci možností, ne? Ale jako se to nezdá tady všechno po těch jako eurech, tak šup skáče. A ve finále pak to bude na konci zájezdu celkem slušný účet. Tak, zastavili jsme tady na parkovišti u Národního parku Krka a teď potřebujeme zjistit, kam máme jít na autobus, odkud jede. Myška zatím přebaluje Simonku, připraví na jízdu a já jdu zjistit, co a jak. Tady mapa, recepce, autobusy. Tak zjištěno, vypadá to, že to jede vlastně kyvadlově, jak se naplní bus. Tak to je dobrá zpráva, že tady nemusíme někde třeba půl hodiny čekat. A je to navíc ve stínu, bylo tam i dětské hřiště, tak značka ideál. Ty jedeš autobuskem. Ale řekni, že má opět formu. Hroznou formu. My si poslední dobou užíváme různé způsoby dopravy. Vlak, autobus, trolejbus, obytňák, půjčené auto. To je. Tak, jsme vystoupili z autobusu, cesta netrvala dlouho, že? Bylo to rychle. No, necelých 10 minut, daj to. Upřímně nevíme, jestli jsme dobře, ale asi snad jo. Vidíme tam, kam jdu davy. Vystoupili jsme s celým davem, takže snad to bude v pohodě. Jo, a ještě informace o ceně. Tak jsme tady 28. května, to je ještě před sezónou, takže dneska jsme platili vstup za 15 € na dospělou osobu a od 1. června stojí 40. A malá? Malá Zadara. Jo. A od 1. června stojí 40 éček. To je jako podle mě masakry. Když jedna rodina půjde, tak je to dost. Ale zase jako, snad to bude hezké, takže se podívejte. Ale ta cena je z Plitvické jazera a tento Národní park Krka. Takže možná Plitvické jazera je jiná cena, to nevím. Ne, já si myslím, že když jsme se dívali, stála stejně. Aspoň mám pocit. U toho Národního parku Krka je tam jenom spíš vodopád, je to menšia prohlídka, jo? Ty Plitvické jazera sú víc ako aj kdyby turisticky, je toho tam víc na podívanú, akorát my so Simonkou by sme to nedali ísť z Kočara, ona by to ešte neuchodila. Jo, takže proto sme sa rozhodli pre ten Národní park Krka. Jo. Je to tak, ale slyšeli jsme, že je moc pěkný, takže se nemá aspoň přesvědčit na vlastní kůži a pojďte se podívat taky a aspoň uvidíte, jestli to dává smysl semka jít nebo nejít, když budete bydlet někde zhruba tam, kde jsme my. Do Ľudí by to muselo být ještě krajší, no. Jo. Príště. Tak sledujte dál.
krásný. Ty první dojmy z toho jsou úplně boží. Je tady příjemně chladno, že od té vody. Jo, že jako i v tom Tarnu to asi může být dobrá procházka. Je to hodně pod stromama, hodně tady burácí voda, takže to asi slyšíte. Nebo doufám, že mě vůbec slyšíte. A jako dobrý, ty dojmy jsou fakt jako parádní. Tak už rozumím tomu, co říkali, že je víc vody. Předpokládám, že tady to normálně není. Ale dívejte se. A další důkaz těch velkých dešťů a proč asi nejezdí loď, tak tady normálně vymletá stezka, po které se má jet s kočárkem, a když to vidím, tak to je jako velký špatný. Tak, dáváme si nějaké lehké občerstvení. Je tady pekárna, je super. Simonka teďka tlačí banán, tak nám dala chvilku klidu. Thank you. Tak hned tlačíme. Co to máš ty? Nějaký burek, ale masový. A já mám cvrk se sýrom. Já mám ráda i ten sírový, ale Jitka ho moc nemusí. Tam asi se jsme vzali nějakou pizzovou tyčinku, tak snad to bude v pohodě. Ale asi je to dělané čerstvě, lebo je to fakt ještě úplně teplé. Vnitřná směs. Ale teda mám jednu výtku k tomu parku. A to zaplatíte tady vstupný jako nemalý v tu sezonu a ještě tady mají placené záchody, jako to už je trošku přes hranu. Tak a tady vlastně dole v tom nejnižším bodě jsou takové občerstvení s pitím, s jídlem, takže super. Já ti chceš? Ona mi koupí kolu a pak mi ho nedá. A tak já jak můžeme vědět, že on to chce? A když odpovím ano, dal bych si kolu. Ježiši, no. Co z toho děláš? Ne? Už se jdeme podívat na vodopády, hej, už z dálky to vypadá brutálně krásné. Dřív se tam normálně mohlo koupat, ale teď nevím, proč to zakázali, nevím. Teďka určitě kvůli tomu množství vody, ale myslím si, že už ani loňská sezóna nebyla koupací. Ale mohlo to být zajímavé. Ale vydržte normálně, to je nádhera. Už když se natáčel Bedekr, tak už se tu nekoupali. To je nádhera. Jdem zase? Mně se to líbí. No jsem zvedavá ještě, kolik schodů budeme muset takto zdolat. Nevím, možno jsme blbci, možno je jiná trasa, ale jako aby se jelo s kočárom nebo někdo, kto bude na vozíku schodmi. Už jsme prošli celý Krka park, jako prostředí, voda, všechno jako nádherný. To určitě stojí za to. Precházka, moc. Ale jestli máte děti v našem věku s kočárkem, tak to asi vynechte, protože cesta zpátky vlastně z toho spodního místa byla po schodech, když jsem nesl kočárek, to jste viděli. A pak tam byla ještě nějaká druhá možnost cesty a ta byla po kameních úplně strašných, takže vlastně nějaký nesjízdná pro kočárek. Takže... Jo, to nám přímo říkala sprievodkyňa. No. My jsme se ptali, že či to je jenom tento možnost, způsob vyjet to na vrch tými schodmi, nebo ještě jiná cesta. Ona říkala, že ľudia využívají většinou tuto. Jako dobré, s malým dieťaťom můžu, ale spíš nosítko. A akorát ta naša byť v tom nosítku nebyla, no.
To bylo trošku utrpení, ale aspoň máme zážitky a Simonce se to líbilo. Ale jinak, když máte starší děti nebo jste sami, tak určitě se stavte, je to krásný. Fakt jako ten spodek, viděli jste ty vodopády. Když můžeme doporučit, tak spíš mimo sezónu. Za prvé i není takové vedro a za druhé i ta cena. Jako 15 eur na osobu rozdíl versus 40 eur je sakra rozdíl. Tak jo. Tak jo, tak my se ještě vydáme do města do Šibeníku. Tam jdeme na oběd snad a... Jo, ještě se tam půjdeme projít. Ještě možná navštívíme ty zahrady Mnichu, to jsme dostali doporučení od Hobby Caravan. Tak momentálně hledáme místo, kde bychom zaparkovali a tu máme čo nejblíž do toho centra, nemusíme Simonku trápit v tom horku. Tak snad se nám něco podarí najít. Jako trošku dál, mimo centra byly nějaké parkoviště, bylo napsané, že jsou volné, tak uvidíme. Teď máme výhodu, že máme tak malé autičko, že se zmestíme všude, že? Máme zaparkovaný. A teď se, přátelé, zasmějte, my vždycky jako veškerý eura, veškerý drobnice, co máme, tak si dáváme bokem. Takže mám tady flaštičku, je v ní asi 40 Dček v kovákách a jdu zaplatit parkovné. A jsou tady jako dobré změny. V sezóně v létě 2 eura hodina, teď mimo sezónu 0,80 za hodinu. Jsme v Šibeníku a zaparkovali jsme prakticky v centru, hned u Maríny a jdeme se podívat směrem k hradu a po cestě si dát něco dobrého na jídlo. Tak já točím, Myška má za úkol vybrat jídlo, tak jsem zvědavý, jestli se vůbec najíme. My máme totiž takovou jako blbou vlastnost, že vždycky jako chodíme a nemůžeme se rozhodnout, kam sednout. Takže to je úplný peklo. Tak bych to... Nakonec to bylo jednoduché, opravdu první hospoda. Simonka už má džusíček, maminka má pivečko, tatínek má nealko pivo. Máme jídlo. Simonka samozřejmě chce jíst sama, takže nic není dobré. A maminka má úplně luxusní salát. A já něco. Už jsme po obědě. Bylo to dobré, že? Jo, jako za mě, já jsem řekla i z menší porce, a takže to pro mě byla obrá porce. Jo, no, doslova jsme přežraní. A večer si dáme jenom lehkou. No, večeře light. Ale jo, bylo to dobré. Jo, bylo to dobré. Ten tu nějak byl jakože fakt dobře udělaný. Akorát jsem chtěl ligně a dostal jsem nějaký vepřový, ale zase bylo fakt dobrý a majonéza s lanížema. Byla super. Laníže? Určitě. Fakt super. Pojď, Simonoš. Simonka se taky napapkala, tak snad bude mít lepší náladu. Bych nejradši daroval někomu tu dceru. Je tak nedobrá, vydrželo jí být hodná 10 vteřin. My takovým tempem nedojdeme ani na konec ulici. A ona si jede svou ligu. Tak v naprosté sebeobraně už musím vzít Simonu na ruce, tak snad to vydrží aspoň chvilku. A jdem se tady projít po Šibeníku. Jako moc krásné stavby. Lodě. To je takový větší karavan na vodě. Takové děla, no je to krásné, krásné město. To je krásné. Ježíš, má úplně nádhernou atmosféru Šibeník. Určitě to stojí za návštěvu. Asi mi... Ty jo. Moc krásné. Precházíme po krásných uličkách Šibeníku. Snažíme se nějakým způsobem vystúpať hore úplně k tým zahradám mnichovým. Snad se nám to podarí se Simonkou. A musím říct, že Šibeník teda určitě hezčí než Zadar. Daleko příjemnější atmosféra a to zase opět mimo sezónu nemá chybu. Nikdo tu není, je to... Máme město skoro pro sebe. Každému se líbí něco jiné. Nám se líbí ta historickéjší část a ten Šibeník je fakt jako... Krásný, že? Trošku mi připomíná Rovín. Aha, trošku. Hledáme popit. Nevím, či to znáte, čo to je, ale to je jediné, čo tak Simon dokáže uklidnit. A nebo když tak nějaké lehké drogy pro mě a pro Myšku, protože... Já si myslím, že si všetci tím prošli. Je to jako možná vám to přijde jako hrozný kýč, že my se tady rozplýváme, ale prostě nám se tohle fakt hrozně líbí. To je pec. Když jsme si to natrénovali na krce, tak ukaž, co mě čeká znova. Jako já bych už asi do toho nešla osobně. Já bych to klidně, ten výhled aj oželila.
Ale Simonke sa to líbí, ona to má v rámci zábavy, že? Aha. A tatínek to má místo fitka. A tak chcel si ísť do fitka, takže nemusíš. No to ne. Hlavne dávaj pozor, no a ty nepošminkneš. Když budete chtít někde něco odstěhovat, tak dejte vědět, my vám pomůžeme. Ale jako je to krásné, že? Ten výhled je úplně úžasný. A na poslední schody jsem teda nechal holky dole a jdu se podívat úplně nahoru do pevnosti. Jestli se nebojíte výšek, tak určitě můžete vylízt až semka. Jestli se bojíte, tak opatrně. Fakt jste tady na vrcholu toho jednoho kopce. Původně jsme měli v plánu jít i na ten druhý, ale necháváme si na příště. Aspoň máme důvod se semka ještě vrátit. A tady takhle pod náma staré město Šibeníku s hřbitovem a výhled úplně k nezaplacení. Tady ten průplav je strašně krásný. Konečně vytuhla. Dítě nám konečně spí, odpadnuté úplně. Tak my se můžeme věnovat a rozjímat nad tím, jak jsme unavení a po těch schodech a všem, co jsme dneska jako si prošli a zažili. Ale ne, stálo to, za to bylo to dobré. Jo, ten Šibeník je pěkný. Jo, určitě. Ještě poslední pohled na Šibeník. Co? Nevyměníme obyť nějak za tady tu malou loďku. To bychom tam mohli urobiť sraz tých karavanistů. No, to je pravda, že tady by se asi vyšli všichni. Party. Taková malá jachtička. No, malá. Pohoda. Tam 50 by to mělo být. Díky, naschle. 3,50, že? 3,50. Jak je to možné, že to je méně, než jsme išli tam? Přesně to bylo taky 3,50. Na 5 eur? Ne, nebo jo? Já už nevím, už jsem unavená. Ty jo, no, sám nevím. To je vidět, že nás ta Simona vyšťavila, ty jo. Ale tak jsme od rána už od 10:30 preč. A já jenom tak jako spíš v hlavě přemýšlím, jako k čemu je zaměstnaný borec v budce, který vybírá peníze a podává platební terminál. Jako to je pro boha proč v dnešní době? To nedává smysl. Tak jsme chytli trošku deště. Jak bylo v jednom filmu, když chčije, tak to není žádná dovolená. A tak to vypadá, že to jsou jenom takové... To je takový mráček úzký, no, tady po cestě. To není burka, to je takový jenom letní deštík. O pár kilometrů později, no ty vole, z malého deštíka burka. Takže naše nezničitelné, nevybitelné dítě ještě večer má plno energie a jezdí s panenkou. A my se s váma rozloučíme, popřejeme vám krásný den, díky, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud máte nějaký dotaz nebo nás chcete jenom pozdravit, napište do komentáře. A jestli nás ještě neodebíráte, dejte si odběr a ať vám neuteče další video z téhle série. Mějte se krásně, ahoj. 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 Řekni ahoj. Ahoj.